Bom, jak to úvod? Jeden. Já vám pak snu, když tak pomůžu. Tak, najdete si ten úzel na té desce, ten, co máte na obrázku. Podél toho provázku se dostanete k návodu, jak ten úzel uvázat. Musím si prostě udělat úzel. To máš? Neustále zapálený, my to tady zapálujeme z pohledu, který se neustále foukáním udržoval v té palebné pohotovosti a na pánvičku se nasypal prach, pánvička se zaklopila a před výstřelem se odklopila a ten doutnák se přiložil a došlo k výstřelu. Mušketu z ramena sejmout, vidlici opřít, mušketu založit, k palbě připravit tehdy všichni mušketíři takhle zvedli klobouk, aby ukázali veliteli, že jsou všichni připraveni, klobouk zpět. Stanu k tomu konkrétnímu a to je bitva na Bílé hoře. Vyrazilo. Už se chystlo. A už vyrazilo. České stanovské vojsko bylo porodocní velice české, ale to bylo. Na zátravku, což je dírka vyvrtaná v hlavních toho kanónu, se nasypala trošička prachu na zapálení. A pak přistoupil Feuerwerker neboli ohněstrůjce, který měl takové šťoubradlo, jak tady říká můj kolega. A tam byl zapálený doutnák a tím doutnákem odpálil kanón. Tak se uvidí, jestli nám... A výborně, výstřel vyšel a v tom okamžiku... Doplním, že v tuto chvíli začíná bitva na Ostro. Takže máme 8. listopadu roku 1620 a katolická liga podporována císařskou armádou útočí na postavy karabiny nebo buzi od toho arkebuzí. Z druhé straně byla velice drahá na výrobu, takže nemohli si všichni dobře, protože když jel je na koni, neměl volné ruce, musel tu zbraň ovládat jednou rukou. Boj muže proti muži. Mnoho šrámů, mnoho popodaných, mnoho posekaných, nějaké skříplé prstičky od zbraní, pošlapané nohy, pak se spousta z nich válí v krvi, někteří utíkají, ano, už tam máme dokonce i padlé, a císařští pomaličku tlačí, ano, vyhlašují ústup a budou se asi chystat k závěrečnému útoku. Pěví za Moravu! A moravský praporec byl postřílen u hradeb, u zdi této hrádku Hvězda. Poslední moravský prapor zahrál a katolická liga s císařskými zvítězila. Tak skončila bitva 1620 na Bílé hoře, přesně před 400 lety. Takže si to zapamatujte, protože až v roce 1918 se nám podařilo dostat se ze spáru rakouského orla. Tak plus minus, budu potřeba 15 minut, jak stále. Tak, pojď. Jasně. Ještě okyně zjistí na ruku. Jo, tak. Tak to Thank you.
Což o to líbí, ale bohatá kráska těžko za chudákem svůj pohled stočí. Kdyby ten na tebe povolila, co pak bys za to dodal? Abych měl do síly, když mě opustí. Hej!